Máma byla rozhodně silná osobnost, neuvěřitelně energická, pracovitá, upřímná. Vyzařovala s ní velká síla. Byla velmi rázná, poměrně přísná a nebyl to takový ten něžný mateřský typ. Člověk s ní měl pocit, že vás ochrání před celým světem. Že když to bude potřeba, tak se za vás bude rvát jako lvice. A že vyřeší v podstatě jakýkoliv problém, který by se vám mohl postavit v životě do cesty. Že se na ní můžete vždycky spolehnout. Že se na ní vždycky můžete obrátit, když potřebujete poradit. V tom mi asi nejvíc chybí. To, že ji nemůžu zavolat, když mě něco trápí, že už se ji nemůžu na nic zeptat, že nevidí vyrůstat svoje vnuky, že moje děti znají jenom z vyprávění. Byl pátek 30. června, strašně pršelo, bylo úplně temno a liák, opravdu ošklivý poslední školní den. A ona tehdy jela ráno na služební cestu, z té se už nevrátila. Ale najednou se mi ozval v telefonu její partner a ptal se, jestli nevím, kde maminka je, že se nevrátila domů. A tak jsme ji samozřejmě první, co bylo hned, zkoušeli zavolat na její mobilní telefon, který byl vypnutý. V sobotu ale pořád ještě nebyla doma. To už za mnou přišla policie, jestli nevím, kde maminka je. A v tu chvíli mi zatrnulo, že se asi stalo něco vážného. První myšlenka byla, že se cestou třeba vybourala nebo že se jí udělalo špatně a zůstala někde na té trase, že ji musíme najít. Takže jsem požádala svého tchána, jestli by mohl jet se mnou, že projedeme celou tu její trasu až do té velké kraše, kam měla namířeno. A celou dobu jsem jenom přemýšlela nad tím, že je to hrozný, že je někde sama a třeba potřebuje pomoc. Takže jsme projížděli pomalu celou tu trasu až do té kraše a zase zpátky, ale nikde jsme to auto nenašli. Skončil víkend a v pondělí za mnou znova přišla policie, ale už jenom, aby mi sdělili, že ji našli mrtvou. Pardon. Nemohla jsem tomu uvěřit, prostě jsem nemohla uvěřit, že se něco takového mohlo stát a zrovna jí. Samozřejmě, že potom následovaly výslechy. Vyšetřovatel tehdy mě informoval o tom, jak postupují a jakým způsobem se snaží teda zjistit pachatele. Napadli nožem a pobodali. Podle policie měla bodné rány na hrudníku a na rukou. Nechali tam ležet v lese. Pak jí vzal bundu, asi aby našel klíčky od auta a odvezl to auto od cesty, aby nebylo vidět. A to auto potom vlastně až třetí den našel lesník úplně náhodou stát na lesní cestě. Našli i nějaké stopy za jejími nehty, že se při tom útoku bránila. Díky tomu, že měla tolik kontaktů pracovních, ale i osobních, tak poměrně dlouhé období, kdy odebírali vzorky DNA. Bohužel výsledek to nepřineslo, takže na jednu stranu bylo asi pozitivní zjistit, že tím, kdo ji ublížil, nebyl nikdo z jejího bezprostředního okolí. Na druhou stranu to znamenalo, že bude o to těžší ho najít. Přece jenom ještě v té době se z DNA zas asi nepracovalo možná na takové úrovni, jak dnes. Nevím, kam se ten vývoj posunul, ale pořád jsem doufala, že se ten člověk objeví třeba někde jinde, něco třeba udělá, pak ho budou moct identifikovat, ztotožnit, že to je on. Ale za celých těch skoro 15 let prostě k tomu nedošlo. My jsme se spolu naposledy viděli krátce před její smrtí na vernisáži její výstavy v Mezině. Domlouvali jsme se, že ten následující víkend bychom za ní mohli jet na návštěvu. Ještě v tom týdnu,
který následoval, mi poslala zprávu s otázkou, kdy přijedu. A já jsem už nestihla na tu zprávu odpovědět, protože jsem ještě nevěděla přesně, kdy se k ní vydáme. A potom už bylo pozdě, takže už jsem jí nemohla nikdy odpovědět. A měla jsem tu otázku pořád ve svém telefonu asi dalších několik let. Pořád jako takovou připomínku toho, že se ten rozhovor mezi námi tak přetrhnul. Možná jsem už od začátku doufala, že toho člověka třeba najdou zase nějakou takovou náhodou a usvědčí a že nakonec tomu trestu neujde, ale tím, že za 5 let už uběhne promlčecí lhůta, tak i tahle naděje v podstatě úplně mizí. O tom, že u nás existuje 20letá promlčecí lhůta na takové těžké zločiny, jsem se dozvěděla vlastně velice nedávno. Přijde mi to absurdní. 20 let to je poměrně krátká doba i na vyšetření a případný soudní řízení, pokud je pachatel dopaden. 20 let mi prostě přijde strašně málo na to, aby se takový případ dostal k nějakému spravedlivému řešení. V žádném případě nemůžu souhlasit s tím, že 20 let stačí na to, aby společnost přestala prahnout po nějakém potrestání. Myslím si, že na to se nedá žádná lhůta vymezit. Pro nás je to úplně stejně velká ztráta jako tehdy. A bude to stejná ztráta ještě za dalších 30 let. Když jsem musela svým dětem vysvětlit, co se vlastně stalo jejich babičce, protože samozřejmě se na ní ptali, chtěli vědět, proč umřela, a už jenom to jim to vysvětlit bylo strašně těžké. A samozřejmě, že když už se mi podařilo jim to nějak šetrně říct, tak následovala vždycky otázka, jestli toho člověka našli a potrestali. A já jim pořád nemůžu říct ano. A teď už hrozí, že i kdyby se to přece jen povedlo, tak potrestaný nebude. A to prostě dětem nevysvětlíte, jak se mají cítit v tomhle světě v bezpečí, když se dějí takové věci. Z hlediska toho, jaký dopad má význam trestu na psychologii oběti, tak rozhodně prodloužení promlčecí lhůty nebo její úplné zrušení v případě závažných trestných činů, jako jsou vraždy, jako jsou znásilnění nebo různá zvěrstva, tak by mělo nepochybně pozitivní dopad v tom, že by zvýšilo nikoliv pocit bezpečí, to se nedá zajistit nikdy, ale určitou satisfakci a shledání v očích těch obětí, že svět je přece jenom do určité míry spravedlivé místo, bezpečné místo, na kterým se nemusím bál dát žít, a je to určitý signál společnosti jako celku v tom kulturním dlouhodobém rozměru, že toto páchat se skutečně nevyplácí a nebude ti nikdy úplně prominuto. Proto bych chtěla apelovat na zákonodárce, kteří můžou v tomhle smyslu něco ovlivnit, aby se pokusili si představit sebe na mém místě. Pokud se člověku něco takového nestane přímo, tak se do toho nedokáže vžít, nedokáže pochopit, co prožíváme my. Pokud má tu moc něco ovlivnit, tak by se o to měl aspoň pokusit. Aspoň pokusit se vcítit do pocitů lidí, kteří jsou takovou hroznou věcí zasažení už na celý život. Zkusit si představit sebe na našem místě a zkusit si představit, že by se něco takového hrozného stalo někomu, koho oni mají rádi. A pak přemýšlet nad tím, jestli je nějaká promlčecí lhůta vůbec smysluplná.
můj názor je ten, že vražda by měla být nepromlčitelná, protože tady jde o ztrátu života a ten život už nikdo nevrátí. A já jsem přesvědčený, že ta vražda se dá i svědecky, i jinými důkazy prokazovat i za 40, 50 let. Takže já bych trestný čin vraždy bych zařadil mezi trestné činy nepromlčitelné.